Jednou se narodil jeden chlapec, který oslepl. Přesto si dokázal užívat života a na svoji slepotu nemyslet. Když mu bylo 17, tak potkal dívku, do které se zamiloval. A ona se zase zamilovala do něho. Byl to snad ten nejšťastnější pár pod sluncem a chlapcova slepota nebyla žádnou překážkou v této lásce. Po 6 letech společného vztahu leželi jen tak v trávě a chlapec řekl dívce: kdybych jednou mohl zase vidět, tak bych si tě hnedka vzal, protože je mi s tebou neskutečně krásně. Dívka ho políbila a společně věřili, že jednou se mu zrak vrátí. O pár měsíců později, přesně na chlapcovi 23. narozeniny, mu doktoři oznámili, že byl nalezen dárce očí a že konečně spatří svět kolem sebe. Oba zamilovaní byli velice šťastní, že již brzy se chlapci vrátí zrak. Když se chlapec po operaci probudil, tak jako první spatřil právě tu svoji dívku. Dívka ale nebyla podle jeho představ a vůbec se mu nelíbila a snad proto se s ní brzo rozešel. Po 23 měsících opět začal mít problémy se zrakem a doktoři mu řekli, že jeho tělo nové oči nepřijalo a že je budou muset odstranit a on bude opět slepý. O 6 let později chlapec seděl v parku na lavičce. Náhoda snad tomu chtěla, že šla kolem právě ta dívka, se kterou byl kdysi tak šťastný. Dívka ho pozdravila a dala se s ním do řeči. Po chvíli zjistila, že je opět slepý, ale o tom se chlapec nechtěl bavit a tak se raději dívky zeptal: a co tu vlastně děláš? Venčíš psa? Dívka změnila tón v hlase a řekla: ne, jsem tady na procházce se svými dcerami. Chlapec se udivil a řekl: ty máš děti? Dívka mu odpověděla: ano, mám, a manžela k tomu. Už budu muset jít, děti nikdy nemůžeš nechat tak moc dlouho o samotě. Když dívka odešla, chtěl chlapec začít plakat, ale jeho slzné kanálky mu to kvůli slepotě nedovolily. Tak jen smutně seděl a slepě hleděl do nikam a litoval svých chyb z minulosti.